Nějaký sejt? Ale jenom tu naslažili. No. Oso. To tak malý. Jedno. Tak dáme to tam. Nasázíme to, Budeme budeme se méně na vesnici. jsme jak u Haliny. Neříkej mi. Jsme jak u Haliny v kuchyni. Uhaliny v kuchyni. Jak chci si? Dej si tam sýreček. Jdeš. Takový styling. Takhle papír, počkej, to musíš krásný. Jože, jo, krásný. Tak. No, to tam hoď, to je na metři, jo. Tak ale zase budeme jeden muset toto rozdělávací. Ne, jeden držel. A jo. Tak. Takhle. To tam nedáme. No, krem tohle není plýtvání jídla. No. A tady máme finální akce. To bylo. My jsme to do té mikrovlnky nedali na talířek a tím pádem ta mikrovlnka jako trochu byla zašpiněna, tak jsme to trochu umyli, ale pro vás si to dávejte na talířek a jdeme to ochutnávat. Vem si. Dobrota, víš? Takže tohle je recept a my se s vámi loučíme a Ještě. no. Měl zapomenout říct. Slanit víc. Nepočkat, ale ještě jedna.